Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuse, je to teda kompletně upršený díl, jak vidíte, a mám teda tady další mapu z e-mailu, kterou mě vytvořil speciálně pro mě fanoušek, já i dokonce i bouška, no speciálně pro mě ji teda vytvořil fanoušek, není to ta odnika stažená od nějakého jiného let's playera, tuhle mapu ta prý ještě nikdo nenatáčel, no takže jsem prý první, takže tady mohlo být v pohodě, jinak odkaz na stažení bude zase v popisku videa, čili se to budete moc taky zahrát. Pěkná hudba nám začíná hrát a já se někdy zkusím vyspat, aby přestalo pršet, že to malinko laguje, jak prší. A jde se vyspat, výborně. Jinak spawnete se tam poblíž toho kříže a pak tady vlastně jdete jenom po těch točkách, to je v pohodě a dojdete až sem. Tak, takže co tady máme, nahoře je mapa vytvořena 13. listopadu 2014, no. Dneska máme pátek, 14. listopadu 2014, 14.52, takže je to ze včerejška ta mapa, ale e-mail jsem dostal až dneska. A jinak se mapa jmenuje In the Clouds, úvod. Ahoj Goro, tohle, nemám překlik, tohle je mapa speciálně pro tebe, vytvořil jsem tvůj velký fanda, jmenuji se Herodos v reálu Jan, vytvořil jsem asi pro tebe tuhle mapu. Napravo je vstup do první místnosti, co se ti mapa bude líbit. O mapě. Mapa má celkem 4 místnosti. Obtížnost je podle místnosti, podle pořadí místnosti. První místnost nejlehčí, čtvrtá místnost nejtěžší, až sakra. Pravidla. Hraj na peaceful, set home použít můžeš, nenič bloky, užij si mapu. Tady mě zajímalo, proč jsou tam ty uvozovky. Co je tady? Spawn, tamhle je nějaká vesnice a mají tam kovárnu, čili tam se třeba ke konci dílu zajdu podívat. Mám to peaceful? Počkejte. Ještě jako nastane. Ty. Jak se píše? Práce. Fu, takhle? Jo, teď je peaceful. Vyspí se, to už jsem udělal. Nějaká kovárna, nevím proč. Co je tady? Tu nic není. Už tady ta česka v tom případě je. Hodně štěstí. A je, tamhle už to vidím. Ne, ploty ne. Jdeme nahoru. Takový schody do nebe tady. Věž nahoru, OK. Jo, to je pěkně vysoko. Já si schválně pustím souřadnice a usledovat výšku. No, 40 už, ty, jak to už jsem říkal, smrtící výšce. To je nějak, myslím, třeba 20 bloků, abyste se zabili. Výška. Ta bez feather falling. Tak jo. Vylezeme nahoru a začneme teda. Je, já jsem si nepustil stopky, čo? Já jsem jezdil ještě pustím v rychlosti stopky. Takže moment. Tak jo, najdu ty stopky. Stopky. Start, tak stopky běží. Tyjo, stovka. O, tak to je hodně vysoko. Ukažte. No, ty dokonce dvě kovárny, ty takovou vesničku na icingu. První místnost. Tak to není dost tak těžký. Máme jeden kříž, vypadá docela ironicky. Počkejte, tak já se vám tady set home, když jsem dolezl nahoru. Tak to nemusel potom líst všechno. A zatím to není dost tak těžký. A tady jestli spadnu, tak jenom padat budu hodinu. Ty jo, dobře. Tady si pro jistotu hodím set home. Dobře. Dobře, a jaka spadnu, ne? Ku podivu ne, ty já jsem nikdy nemohl do tady do těch futer trefit. Nikdy se mě to nepovedlo. Vyspí se, potřebuju to? Ty jo, to je pěkná výška fakt. Druhá místnost. No však, ty vole, hej, to je ten nenormální člověk tady to. To prostě... Já říkám, už padám, aj, jau. To já prostě říkám, neumím skákat ploty, nedělejte mi ploty. Ne, bát ho, ploty, však jo. Tohle to bude hodně dlouho, teda než se vám trefím na ten blok, já nikdy nevím, jak tady to mám skočit. Au. Ježiš, já jsem skočil na druhou stranu, do fuck off. No to je jedno, stejně jsem umřel. Já jsem skočil na druhou stranu. Já jsem se ho musím dát před tou místností. Že se teďka šel do první místnosti zpátky.
Set home tady. Já to asi přešel, no to fuck off. Já to přešel. Já už jsem chtěl říct, že jsem tam konečně na tom bloku, ale přešel jsem to. Home. Jo. Dobře, jsem zase máčku moc brzo shift. Tak tady to bude ještě na hodně dlouho, aspoň. Jo. Dobře, jsem tady. Dobře, já nesnažím ploty, proč mě všichni dělají ploty? Vy se tam máte rádi, když se nervuju. A já prostě neumím skákat na ploty. Ploty, to je největší zlo ploty. Home. Zase jsem moc brzo zmáčkl shift. Ty, jak je to vůbec daleko? To není to moc daleko? Ty jo, to ne. Počkejte, já jsem musím úplně až na kraj. Pustiči. Zaběhnout. Skočit? Nic. Teďka jsem byl bez shiftu a stejně jsem to neskočil. Ty jo, to tam je to ještě, no tak to bude ještě větší prča. A já uvažuji, si s vámi dám další blok tady před to, že to ještě je moc daleko, ne? Jsem na úrovni druhýho. Jedna, dvě, tři. To jsou třeba jeden nahoru, kudy na to musí jít skočit. Tyhle, tamhle ta místnost se mi vůbec už nelíbí, tam těch plotů je mnohem víc. A já se nám dám blok před to, na to. A nebo ještě chvilku to budu zkoušet. Zas nic. Já vždycky skočím do půlky toho plotu, to není fér. No, tak teď jsem se, teď mě to neskočil vůbec, au. Já tady jenom padám. Padám až na dno, au. Ale jsem zabil ještě tu slepici, ne? Já jsem chtěl zkusit jednou tu slepici, to nejde. Banzai! Zas nic. Au. Konatelně stíhám vyzvat to hlášení o té smrti. A zase, a jsem mrtvý zase. Čo, kolikrát už jsem umřel, pane bože. To snad ne. Ach jo. Já tam dám ten blok, tady na to, ne, to tady bylo ještě na hodě dlouho. Já fakt po ty neumím skákat. Home. Že to je... Výmot jedna. A jenom tady prostě hodíme jeden blok takhle, nic víc nechci. Dokonce jsem použil ten samý blok, takže za to může být ještě rád. Ježišmane, jsi mi to zase nerozběhl, do fuck off. Home. Ty má tady neskočit. Počkejte, já zkusím. A skoda hitlo mě to, sakra, teď jsem ještě tady. A jsem zkusil, jestli mě to neportne a nezachrání třeba. Nezachrání. Ty o to ne. Počkejte, proč skáču tady odsaď. Tak teď nevím, jestli jsem to přeskočil nebo neskočil na to, teď nevím teda. To bylo takový mezi. Tak teď jsem to neskočil vůbec. Dčko, Cčko, home. Zas nic, ty mě vždycky chybí jenom kousíček. Zas nic, ty piko. Nenávidím, fakt já fakt nenávidím ploty, to, ne, to mě nedělejte. Ploty. Tak když tak pošlete screenshoty z každé místnosti, sám nejsou náhodou někde ploty. A jestli jo, tak jen tu mapu radši ani neposlejte, protože já fakt ploty nesnáším. Ne, to prostě já ten posraný schnilej kůl neskočím, to prostě nejde. Já nevím, jestli... Jo, to ne. Zase. Prostě ten posraný schnilej kůl, já na něj neskočím, fakt. Asi nám dám asi ještě jeden blok. Teď to je kolik, teď jsem na úrovni. Počkejte, jsem na úrovni toho, takže teďka to je 2 a 1 nahoru. Ne, prostě. Má to neskočím.
Ploty, já fakt nesnáším ploty. Dal jsem sem ještě jeden blok, že na to už fakt nemám náladu. Teď se omlouvám, teď se malinko fouknu do mikrofonu. Takhle, tady ty dva teda dobře odkopu, no. Nula, ale ještě si sem hodím sedhom, že teďka jsem tam ten home odkopal. Čili tady se teďka musím hodit sedhom, že jinak bych sem tady se furportoval a padal dolů. Ty vole, já neskočím ani jeden blok, no to snad ne. Hej, kdyby mě to portlo tady do vzduchu, spadnul by jsem a zase by jsem byl mrtvej. Ne, prostě já to neskočím. Fakt, nedělejte mi ploty. Ploty já fakt nesnáším, já nesnáším... Já nesnáším žebříky, nesnáším ploty, nesnáším rohy. To mě prostě nedělejte. Který kokot vymyslel ploty? Ne, ploty ne! Ty máte se zmáčko shift, by jsem tam podle mě skočil. Když se nezmáčko ten skurvený shift. Teď to je kolik? Teď jsem na úrovni tohohle, no tak to je jeden a jeden nahoru, no tak. Dva bloky. To prostě musí jít skočit, proč mě to jde skočit? No to tady těch plotů ještě miliarda, no to je skvělý. Tak tady to je jedna hodně dlouho. Těch plotů tam ještě fakt hodně. Zase jsem to přeskočil. Ne, nepřeskočil, jsem ani neskočil. Já se ještě vyspím. Vyspím se. Ať jeden, ať něco vidíte. Ať vidíte, jak tady hezky padám, až na dno. Au. Ne. Au. Nenávidím ploty. Já prostě ten plot nějak zbrzdí. Já to ani neskočím na ten plot. To prostě vždycky nějak zbrzdí ten plot. Debilní. Ne, prostě já tady tu místnost asi přeletím, že tam ty... Nebo aspoň přeletím tam na ten jeden plot ještě. Že tady to fakt nejde. Mod 1. Přeletím na plot. Nula. Set home. A tady to je kolik? Tady to jsou dva bloky, no tak to je... Aha, to bychom se vám musel rozeběhnout. Ještě je tam na ten set home. Teďka jenom hodíme hezky. Home? Set home, a tady toto fakt nešlo, to jste viděli, že jsem se pokoušel tolikrát, že jsem to přeskočil. Jsem se prostě tolikrát pokoušel a prostě nic. Home. Dobře, teď se mi to nerozběhlo, ani to neskočilo. To bylo rozhodně odsouzený k zániku tohleto. Pať goro! Já už jsem na tom plotu byl a pak mě po němu klouzla pata a spadnul jsem, no to snad ne. Pať! Ty, já jsem měl dát set home. Tak teď už se tam nedostanu. Já jsem měl dát to set home. Teď to říkám, já už jsem ho nedostal, já jsem se fakt měl dát teďka ten set home, já jsem to teďka posral, že jsem skočil. Ne, dobrý, jsem tady, čili rychle set home, zase spadnu. Já věděl proč, a tam toto už se mi fakt vůbec nelíbí, tam těch plotů je hodně. Počkejte, home. A jsem na třetí, výborně. Nechci být sprostý. Já nechci být sprostý. Dobře, ale to posledu, já už to vidím. Set home, že tady to bude ještě na hodně dlouho. Mhm. Ty vole, to ne. Au. Proč je to mám hned takhle vždycky ruka? Můžete mi říct, proč to takhle vždycky smavlo a pak se to zase normálně? Byl asi nějaký bug. Má to zabugovanou mapu, prostě to nejde. Má tam bugy. Lidi, nestahujte tu mapu, má tam bugy. Já tam prostě se netrefím do těch footer. Já to zkusím schválně se shiftem, jestli to třeba pomůže. Home. Nepomůže.
Já tady to zničím, že to je tady moc úzký vchod, já mám klaustrofobii z toho. Ty vole, já se nedostanu ani tak. Tak to už je se mnou hodně marný. Výborně, jsme tu. Třetí místnost. A tady jsem to už... To ne, když jsem to neskočil tam, tak tady se nebudu snažit ještě skákat do kopce, to už pak ne. To ne. Ale je to dobrý, na ten první blok jsem skočil. Čili tady by to chtělo set home. Ale tady je pohoda tohleto, díky tomu jsem to teďka skočil, díky tomu, že tady dal tady ten. Tady to je kolik, tady to je jeden a jeden nahoru. Ale já chci jít tady z toho směru. Tady by to chtělo samozřejmě tady to. Tak teď jsem ho přeskočil. To já to ne, když jsem to neskočil v té první místnosti, tak tady jsem přece nebudu snažit, že tam skákat do kopce a z kopce, ne? To už fakt jako po mě nemůže chtít. Já jsem zase nastavil ten set home, do fuck off. Já tam zase nenastavil. No nic, no tak jako je to jenom jeden plot, ten skočí v pohodě. Tak asi tak v pohodě ne. Dobře. Já jsem zase byl a zase jsem z toho spadnul. Počkejte, já to zkusím možná najednou, nepůjde to najednou? Home. Počkejte, ukažte. Nepůjde. A nebo jsem se nerozběh, jedno z toho, spíš jsem se nerozběh, tak já to zkusím ještě jednou, jestli to nepůjde najednou. Nepůjde, přesně rodín mezi jsem skočil. Ty ne. Ach jo. Mě to teďka neskočilo. Mě to neskočilo. Ach jo. Ne! Já jsem to zase neskočil. Ne! Zase jsem to neskočil. A jako, jak se mám odsud dostat? Do fuck off, jak se mám odsud dostat? Co to je? Počkejte, to ne? Ne, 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 tady. A jako, jak se mám odsud dostat, tady to je fakt nedomyšlený. Počkejte, tak jenom to přepíšu zase. Já jsem nenastavil set home. Teď jsem si to uvědomil. Home. Tady. Ne! Zase. Jsem spadl do díry. Jak se mám dostat z té díry? Tak se nás to chce dostat. Hej, tak tady to je fakt nedomyšlený, jako nechápu, na co to tady je. Jako ta díra. Ty vole, zase. Zase skurvený, zase ta skurvená díra. Hej, ta, já nevím, proč tady ta díra je. Tyjo, ne, to už fakt ne, tady to. Já už teďka mám fakt nervy, tyjo, teď. Mladší děti, no ta mladší diváci, vypněte to teďka, protože tohle už se... Teďka už nebudou pěkný slova, já už to nemám nervy. Ty ploty a teďka tady ta posraná díra tady. To už fakt jako ne. Ty vole. Ježišmarja. Já to fakt nedám tady tu mapu. To je na mě moc. Tahle mapa je na mě moc. Ať se nikdo nezlobí, ale tohle je fakt na mě moc. Zase jsem chcípnul, kurva. Ježišmarja. Tohle fakt ne. Tohle ne. Ne? Na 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 na
Do píči díra, na, skurvený ploty, na, au. Třeba ještě něco mrknu, jestli jde v pořádku Fraps Audacity. Dobrý. Dobrý. Server, co server? Čekajte, na ten server nebude. Ne. Dobrý, ty jo, to už je hodně smrti. A těch komandů home ne. Tak to je dobrý. Jo, to je to ještě tady. Tady? To tak to je hodně dlouhý, to vám pak možná hodím na ulož to ještě. Tady ten zápis tohohle. Ne, zase jsem. Jo, tam je to zase nějaký debilní ten pot. Já fakt nesnáším pot ty lidi, poty mi fakt nedělejte. Čili uděláme jednu jednoduchou zase věc. Op. Tyjo, já to neskočím ani tak, tak to už fakt ne, to už je marný se mnou. Tak. Tohle se zbavím. Tady hodím nulu. A ještě jednou příkazy. Tady hodím set home. Ještě jsem si ho tam dal. Doufám, že jste teďka neslyšeli, teďka to fakt bylo. Ty pičo, to ne. Já už to ani nebudu komentovat ty smrti, že to už se fakt nedá. Ne, to snad, ne, tady to. Jo. To ne, to je fakt nervuju se tady to. Ježíš, jak se mi minulý nervuju se tak dařilo ten mountain park, se mi tak nádherně dařilo a teďka prostě. Ne. Či jo, co to je za debilní mapu? Fakt ploty. Tady to, to kdo neumí ploty jako já, tak ať to neskáče tady tu mapu. Já už to tady jako odskáču snad. Snad to už teďka odskáču, ale jako teda... A i jsem se přiznal. Jako mapa to je pěkná, ale teda ty ploty ty mě tady fakt nasvírají. A to, tady to je kolika tam místnost třetí. No tady to neskočím, já už to vidím. Já jsem to ozvoral, naštěstí. Naštěstí jsem to, já jsem se tam předsvakal, naštěstí to nebylo nějak závratný. Takhle. Jo, skočil jsem to, já jsem skočil ty futra, jupí! A rovnou se tady můžu vyspat. Vyspí se. No, však už se nás vyspím, neboj. Neboj se, neboj, neboj, neboj. Vyspím. Čtvrtá místnost, to zvládneš. A půlka smajlíka. No jistě. Říkám, že nemám rád plotky, ale teďka je tu 1000 plotů. What the f... Ne. Ty vole, tak tady to je ještě na hodně dlouho. Takhle. Ne! A to už je poslední místnost. Tady to jsem zvorat. A to zvořu. Ty já ten pot přeskoču. Ty já tam jsou samý ploty, jenom no to snad ne jako. Set home. Ještě jsem si ho tam dal. Ne, prostě já ty ploty nesnáším. Já nesnáším ploty. Ploty jsou zlo. Jo. Výborně, tady jsem se ani nemusel rozebíhat. Set home. Tady si budu dávat set home na každém plotu, který skočí, protože já už to důvěru nemám. Je piča, to přejel. Tady se taky nebudu muset rozběhnout, ne? Výborně, a málo jsem to ještě dokonce přeletěl. Já jsem se nedal set home. Jo, jsem si zlomil nohy. Home. Zase jsem se ale nedal set home, ale naštěstí to nepotřebuji, že jsem už tady. Já ho přeletěl, já ten pol vždycky přeletím do fako. Ale to je dobrý, zatím to máme s časem 21 minut, tady mám na stopkách, takže to je zatím dobrý. Ty vole, teď jsem držel shift celou dobu, protože držím ten skurvený shift.
Proč popíšu k tomu tu trojku? Já ten skurvený šich nikdy nepustím, no. A už jsem, nejsem ani v půlce ještě, ty vole, toho ještě je. Teď se ten šich nedržel, teď mě to vlastně skočilo. Ty proč nehraje žádná hudba? DJ zas nehraje. Znám tady někdo tu melodii? Pardon. Skladně mi někdo napište, jestli tuhle melodii znáte. Jo, dobře. Já jsem debil, proč jsem to tam odsad neskočil rovnou tam? Ty jo. Čuva, tady to je fakt nějak daleko. Fakt je to kurevsky daleko. Mám tam ten set home? Prosím, tam mám set home, jo. Teď tady to bude ještě na hodě dlouho. Píčo. Tak tam napíšu čárku místo enteru. Nepůjde si tady nějak ošulit, co třeba tam je na ten. Ty vole, kdybych nezmáškl než tak tam podle mě jsem. Dobrý. Tady to nepůjde jenom se, tady musím skočit, co? Ne, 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 ne. Takový jednoduchý skok. Ale tady to je dobrý, jak jsem to už skočil, takže to přece jenom nakonec jde skočit. Čekejte. Tady těch potů fakt hodně. Ty má to přeskočil. Ještě jsem se dal ten set home. Tady jsem držel shift, takže jsem to ani nedoskočil. Ty má to mě štve, že nehraje žádná hudba. Hrála jenom ze začátku. Set home. Já to přeskočil. Já to zase přeskočil, proč to furt přeskakuje? Já mám spod jeden problém, buď to vám nedoskočím, nebo to přeskočím. Dobře, takže na jedno Včko to nejde, musím ho zmáčknout dvakrát, aby jsem se rozeběhl, dobře, pochopil jsem. To slunce se furt hejbe, když jsem KO, jo. Jsem zjistil to právě teďka. Ty proč to neskočím rovnou tam, už já tam neskočím na to. Oni to říká, tam na to skočím. Ne. Je mi jasný, že se si tady všichni přetáčíte a ještě nakonec, ty to prostě skočím, ale já se vám ani nedivím, sám bych to přetáčel, protože tady na to už nemám nervy. Takže já to bohužel přetočit nějak nemůžu. Dobře. Dobře, tady si dám set home, že tady na ten potek jsem zase dlouho skákal. Tady na ten. Skurvený cool. Ne! Ne, ona tam hrála hudba, já jsem ji zrušil tím příkazem. No tak začni hrát hudbu, pane bože. Tam ještě na mě čeká nějaký pisny, jsem tam teďka zahlí. Se mi nelíbí. Co tam na něj připravenýho, tam zase bude určitě nějaká past.
Konec. Blahopřeju, dohrál si celou mapu, snad nebyla moc těžká, no ty vole, dělal si mě prdel. Určitě bude brzy další díl, snad si zahraj i ten. Ahoj, ahoj. Vyskoč vedle nahoru a zmáčkni páčku, potom stiskni tlačítko, takže počkejte, co to je. Konec. To, tady jsou nějaký obvody, no. No a tam má nějaký TNTčko, tak počkejte, tak já zmáčknu tu páčku nejdřív, ne? Nejdřív páčku, ne? Vyskoč vedle nahoru a zmáčkni páčku, OK. Tam jde nějaký signál. A tam mu to nějak nefachá, počkejte, co tam je. Jo, to je hodně daleko. Já tady? Ha, tady to nemá spojený. Počkejte. Jo, už to jde? Počkejte. Já chci na to místo. Boom. Počkejte, jako. Dobře. Co je tady? Potom stiskni tlačítko. Jo, a co to je? Tu nic není? Nechápu. Jako nechápu, co to je. Jako co to je? Já nic u sebe nemám, ne? Nemám. Tak co to jako je? Tady na mě vyletěl nějaký creeper, ne? Kažte? No jasně, to je creeper, to jsem pochopil. Počkejte, já jsem znovu. Tady to. A nemůžu to zkontrolovat ty obvody. Takže máme tu nějaký redstone, tady nějaký repeater, no, krňa. A udělal bych to jinak. Tady bych udělal jinak, to se mi moc nelíbí, takhle to zapojený. To je moc jednoduchý, já bych to udělal pořádně přes torčky, repeatery, panečku. A to je moc jednoduchý, já to tady to, jako to tady mělo symbolizovat to TNTčko, to už jsem vůbec nepochopil. Ty to jsme museli redstone. To už jsem vůbec nepochopil, co tady bylo to TNTčko zač. A nechápu, na co tady bylo tady to jako. Tohle jako dobrý zakončení epický, to jako jo. Tady ten robot, ale tady to jsem vůbec nepochopil, na co to tady bylo jako. No. No nic, no, tak já to lidi pro dnešek ukončím, doufám, že se vám tady ten trošku zprostší díl líbil. No. Mám nahráno 30 minut teďka, co tady vidím na tom, no, takže já doufám, že se vám to líbilo, děkuji vám za shlídnutí a snad se to moc nehejtovali tady to video, i když to bylo fakt dost prostý, jako, ale já se fakt za to omlouvám, ale víte, že já neumím skákat ploty, já stejně bázo v každé místnosti, no prostě, a i tak, děkuji za pěknou mapu, rozhodně si ho stáhněte, zahrajte a napište mi svůj čas, popřípadně to i natočte, budu rád, tak jo, tak zase někdy, ahoj.